Pane primátore, prosím, předávám vám slovo. Děkuji. Ten koronavirus je tu s námi vlastně už v podstatě rok a z mého pohledu je důležité, aby lidé v této situaci, která už trvá velice dlouho, neztráceli naději na to, že ten návrat k tomu normálnímu životu je možný. A to je vlastně i cílem té představené kampaně. My vycházíme z průzkumu agentury Median, který jsme si nechali udělat, který říká, že momentálně, přestože v Praze je tedy vyšší ochota se nechat očkovat, tak přece jenom stále ještě není dostatečná. Vychází to na nějakých 65% Pražanů, kteří se chtějí nechat očkovat, ale víme, že potřebujeme více než 70. A také ten průzkum uvádí, jakým způsobem by chtěli Pražané ty informace o očkování získat, protože jde o svobodné rozhodnutí každého z nás. Nicméně z mého pohledu jako vystudovaného lékaře samozřejmě očkování je tím způsobem, jak se vrátit k normálnímu životu, a proto chci, aby Pražané měli možnost učinit skutečně informované svobodné rozhodnutí, a ty informace jim proto nabízíme na tom webu Očkování Praha EU, který jsme představili nedávno, a tato kampaň je dalším kamínkem do té mozaiky, jak informovat občany a jak nějakým způsobem se vrátit skutečně k tomu normálnímu životu. Je důležité, přestože momentálně těch vakcín není zrovna nadbytek, tak je důležité, aby v tom byl určitým způsobem pořádek. Ten systém, jak jej stát vymyslel, je založený prostě na dobrovolné registraci, která musí vycházet z iniciativy toho konkrétního člověka. Můžeme si samozřejmě povídat o tom, jestli ten systém byl navržen dobře, jestli nemělo být zvoleno spíš nějaké adresné zvaní přes pojišťovny a podobně, ale v tuto chvíli je ta diskuze v zásadě bezpředmětná. My jako jeden z regionů se prostě musíme řídit tím, co bylo vymyšleno na celostátní úrovni, a proto vlastně chceme, aby se skutečně lidé zaregistrovali na tu vakcínu co nejdříve to bude možné, tak, aby bylo jasné, kolik vlastně vakcín je v Praze, na kterém místě potřeba, aby byl prostě jednoznačný přehled v tom, jak si stojíme, a mohli podle toho účinně plánovat. Děkuji. Do další kritické fáze boje s pandemií COVID-19 po roce, a lidé jsou velmi unaveni, jak víme, nakonec víme to i v našich řadách, právě jsem hovořil tady s kolegyní pro mě, že nějaká zelená dneska pohublá, tak je. To jsou šaty, barva šatů. Takže opravdu ta únava je na všech stranách. A samozřejmě lidé si, všichni si přejeme návrat k běžnému životu co nejrychleji. A zároveň jsme prostě všichni vystavováni, nebo lidé jsou vystavováni mnohdy množství neodborných názorů, konspiračním a dezinformačním teoriím, a to ohrožuje samozřejmě důvěru v očkování. Přitom očkování je skutečně v současné době tou nejrychlejší cestou, jak se vrátit k tomu běžnému svobodnému životu tak, jak jsme byli zvyklí před pandemií. Představou kampaní k očkování mimo jiné také samozřejmě suplujeme vládu, která v komunikaci s občany tragicky selhává. Děkuji. Chtěla bych navázat tím, že je pravda, že lidé už jsou unavení, a ta čísla, přestože vlastně ta společnost nebo celá ta ekonomika a všechny společenské aktivity jsou uzavřené, a přitom čísla jdou nahoru, je to vlastně těžké, vyvolává to určitě v lidech frustraci, a je to prostě hrozně náročná doba, a právě proto je důležité přijít a ukázat, že tady existuje cesta, poukazovat na to, že tím očkováním vlastně můžeme si pomoci vzájemně vrátit se zpátky do normálního života. Určitě nepřesvědčíme skalní odmítače očkování, to myslím, že je zjevné, ale musíme podpořit, já věřím tomu, že ta kampaň tomu pomůže, podpořit altruismus, pochopení těch, kteří nejsou přímo ohroženi, ale
covidem, protože nemají žádné chronické onemocnění, nejsou vysokého věku. Takže bychom tím chtěli podpořit ty, kteří mohou vlastně změnit názor a k tomu očkování se rozhodnout, odhodlat. Já věřím tomu, že v Praze najdeme ještě poměrně velké procento nad těch 65, která ukazují, že jsou ochotní se očkovat nebo s tím počítají. Myslím, druhou věc, kterou bych chtěla připomenout, je, že samozřejmě budeme provazovat tu komunikační kampaň i na další aktivity. Bychom velmi rádi, aby se maximálně zapojili praktičtí lékaři, protože se ukazuje, že právě oni jsou tou důvěryhodnou osobou, která může pomoci lidem udělat to konečné rozhodnutí, pokud váhají, ano, jdu se nechat očkovat. Tak tohle jsou věci, které vlastně my se na ně díváme komplexně a chtěli bychom provázat komunikaci s konkrétními akty a podporou právě praktiků v jejich zapojení. Já jsem tady za naší část koalice, za klub TOP a STAN Spojené síly, my jsme velmi podporovali tu myšlenku vlastní pražské mediální kampaně, která má doplnit, nikoli konkurovat snad větší budoucí státní kampani. To číslo, které říkal pan primátor, kolem 60% Pražanů je připraveno se očkovat, opravdu není až tak vysoké. Když se podíváme na jiná čísla v jiných velkoměstech západní Evropy, tak to bývá třeba kolem 80%. Takže je, myslím, velmi dobrý nápad, že Praha udělá takovouto kampaň, nenásilnými argumenty se pokusí přesvědčit těch zbylých necelých 40% Pražanů, aby o očkování uvažovali, až to bude možné, aby se naočkovali. Ten nápad je dobrý i s tím ohledem, že v Praze, vemoli Prahu jako kraj, je celá řada venkovních ploch, billboardových, ať už ploch, které patří Praze nebo patří soukromníkům, a my tyto plochy z velké části můžeme k takovéto kampani využít. Takže vítáme to a já doufám, že až se udělá třeba za půl roku měření, dámy a pánové, pane primátore, tak se ukáže, že ta kampaň měla smysl, byla úspěšná a to číslo 65 bude výrazně vyšší, že to bude třeba alespoň na 70%. Takže v době, kdy jsou zde volné venkovní plochy, je hřích, aby na nich nevyselo něco pozitivního a pro společnost prospěšného, a to by právě vidíme v rovině nenásilného přesvědčování Pražanů. Jděte, naočkujte se, jakmile to bude možné. Děkuji. Tak my jsme vlastně za naší kreativní agenturu z vlastní iniciativy připravili kreativní zpracování očkovací kampaně a jsme velmi rádi a chceme poděkovat, že hlavní město Praha přijali naší vlastně nabídku a že společně budeme tuto kampaň realizovat. My toto považujeme za naší občanskou povinnost a myslíme si a věříme, že určitě je očkování tou nejrychlejší cestou, aby jsme se vrátili k těm krásným okamžikům lidským ze života, který všichni máme rádi, o které jsme docela přišli poslední dobou. A o tom ta kampaň vlastně i je. My věříme v sílu pozitivních emocí. Myslíme si, že je velmi důležité edukovat lidi, což samozřejmě tady i zaznělo a myslíme si, že i vlastně přetrvávající počet velkých hoaxů, které tady máme v této republice, je dost nepříjemná záležitost v té ambici, aby se počet vlastně lidí, kteří jsou ochotni se naočkovat, zvýšil. A proto věříme, že řekněme edukační části informační je velice důležité se vrátit k těm pozitivním emocím a dát vlastně lidem důvod, který jde i ze srdce, aby vlastně byli pro to se nechat naočkovat a pomoct nám všem společně se vrátit k lepším dnům. Takže já nám ještě jednou chci poděkovat panu primátorovi a všem, že jsme do toho takhle šli společně. Věříme, že to snad k něčemu pomůže a že se brzy všichni spolu vrátíme k lepším časům. Děkuji. Já bych ještě na závěr chtěl poděkovat vlastně i agentuře DDV Prague za to, že nám poskytla zdarma ten výsledek své práce. Ty vizuály mně přijdou velice dobré. To neříkám jenom kvůli tomu, že jsme je tedy dostali zdarma, ale protože se mi opravdu líbí a přijdou mi, že skutečně jdou tím správným směrem. Druhá věc je tedy, že jsme nabídli ty vizuály, aby je mohlo využít i další kraje,
které pochopitelně se nachází v dost obdobné situaci, možná vlastně ještě horší, protože třeba Praha je ještě relativně na špici v té ochotě se nechat očkovat. To znamená, pokud budou mít kraje zájem i další, tak vlastně mohou tu kampaň také využít. Jinak připomínám, že celkově ta kampaň je zamýšlená jako nízkonákladová. Všechna nudná čísla najdete vlastně v té tiskové zprávě, ale velice stručně jde tedy o to, že součástí té kampaně je ten web očkování Praha EU, obrazový spot pro seniory, k tomu se ještě za chvilku vrátíme, licence na ty fotografie, vytištění vizuálů pro plochy městského mobiliáře, pronájem dalších ploch, prostor v rádiích, tištěných i online médiích a pronájem obrazovek v budovách nemocnic v hlavním městě. Jednáme také s dopravním podnikem ohledně umístění vizuálů v prostředcích MHD na stojanech v metru nebo hlášení v metru anebo v zaměstnaneckém newsletteru dopravního podniku se zásahem zhruba 10 000 zaměstnanců. Takže všechny ty podrobnosti jsou nicméně v té tiskové zprávě.